Čau a dneska po NHL 16 ještě jedno malý představovací video, tentokrát nesmím zapomenout samozřejmě na demo FIFA 16. FIFA 16 vychází někdy kolem 25. září. Demo vyšlo minulý týden a já jsem si ho samozřejmě stáhl a instaloval. Odehrál jsem jenom tedy 2 zápasy, nějak jsem to neměl delší dobu čas sledovat, ale rozhodl jsem se alespoň takhle stručně vám to ukázat a nějaký první dojmy vám z toho sdělit. Ale samozřejmě moudřejší budeme, až vyjde plná hra, nebo já aspoň budu moudřejší z té plné hry. A budu tedy zvědavý, jak ten nový fotbal od EA Sports bude vypadat. Viděli jsem nedávno, jsem tady dával pro Evolution Soccer, ten byl hodně zajímavý, ale jak jsem říkal, můj názor je ten, že pro Evolution Soccer má třeba některé zpracování udělané líp, třeba grafiku, prostřihy a tak dále. Nicméně si myslím, že fyzikálně a dejme tomu, co týče animací, je na tom FIFA líp. Zase v komentářích jste mi psali, že pro Evolution Soccer je opravdu simulace fotbalu, kdežto FIFA je taková spíš arkáda. Těžko říct, já jsem pro Evolution Soccer jsem nehrál tolik, abych to dokázal nějak k tomu se nějak odbornějc vyjádřit. Nicméně budu tedy zvědavý na FIFA, budu si i kupovat FIFA 16. No a tady vidíme nástup 2 týmů, který v tomhle demu zahajují zápas. A je to samozřejmě El Clasico mezi Barcelonou a Real Madrid. No a můžete si vychutnat, to nebudu přerušovat nástup hráčů. Že vidíte, modely hráčů vypadají hodně dobře, i když mám pocit, že ten pro Evolution Soccer, já nevím, měl trošinku takový realističnější grimasy mi přišly, ale už je to takový rozdíl, že to nedokážu možná posoudit ani. Teď ty pohyby jsou takový trošku křičovitý, jak vidíte, jak si podávají ruce, ale tak to je prostě, je to právě dopočečová hra. No ale samozřejmě, když na tom stadionu lidi, ty reakce lidí, to má EA Sports hodně vymakaný. A do FIFA 16 přibude i několik dalších nových stadionů, takže se máme na co těšit. Tak, no a pojďme už do zápasu. Já budu hrát za Real Madrid a uvidíme, jestli se mi podaří dát Barceloně gól nebo ne. Tak, tady vidíte ještě už teda poslední přípravy před utkáním, no a jdeme na to. Už vidíte první věc, za první teda kamera je hodně ten úhel nízký. A to všechno se tady dá změnit, tím se teď zdržovat nebudu, ale mě hodně se mi líbí. Podobně jako teď je v NHL 16 ten tréninkový mod, tak něco podobného teď tady ve FIFA. Ukazuje vám to, kam míříte, kam zrovna jakoby směrově jste zamířeni nebo běžíte hráč. Radí mu to, jak vlastně zpracovávat míč a teď tady mám hezkou šanci, ale samozřejmě offsideu, takže tady to bude rozehrávka situace pro Barcelonu. Jo. Takže Piqué bude rozehrávat na Alveše. No a vidíme tedy, jak zápas bude probíhat. Údajně měla být zlepšená výborně obrana, ta byla přepracovaná, ten systém obrany, hlavně počítačově ovládaný hráči. No a uvidíme, jestli to tak bude a musím říct, že už se nenechají ty obránce jednoduše napálit. Ve FIFA 15, když jdete bije 1 na 1, tak není vůbec problém toho hráče obejít. Bez použití třeba nějakých velkých klíček, stačí naznačit směr a pak ho obejdete jednoduše. A teď se podařilo Modričem a bohužel brankář Barcelony to hezky pokryl. Ale první velká šance. Tady zase v tomhle demo je nastavená typu nějaká průměrná střední obtížnost, něco jako je professional, těžko říct, jak se jmenuje přesně. Takže, ale i tak je to docela výzva. Takže znova Barcelona rozhrává Piqué. Hezká přidávka, tak tohle jsem ve FIFA hodně dlouho neviděl, že počítač nahrával hodně vzduchem, to jsem moc často neviděl a teď Modrič hezky získal míč. Hezká přidávka vzduchem na Benzemu, no a ten se možná dostane k míči Benzema, ale výtečně. Neymar se tam vrátil, těžko říct. A opravdu obrana teda pracuje o dost líp, už takhle na první pohled a dokonce dostává tedy jeden z hráčů, ano, Matěj dostává žlutou kartu. Aha, a R1, klasicky střela. No, tak toho se zkazím, Ronaldo bude kopat přímý kop. No, já zkusím udělat něco, tadyleto. Tak to jsem se zase ustřelil a vidíte? Další novinku ve FIFA 16, už používají spray, stejně jako v reálném fotbalu. Bylo to snad poprvé v Brazílii na mistrovství světa. Mně se to upřímně řečeno tolik moc nelíbilo, ale asi to má nějaký smysl, je fakt, že fotbalisti, když můžou, tak si pomůžou tím krůčkem, aby snížili ten úhel. Takže už je to i ve FIFA, takže zase jsme o krůček blíž realismu v téhle hře. Takže Suárez, hezky vysunul Messiho a Messi běží sám. Já jsem snažil doběhnout, ale Messi má rychlost a Messi se blíží brance a bohužel Lionel Messi tedy dokazuje svoji kvalitu. Je to hráč, který samozřejmě na titulní obálce téhle hry už třetí nebo čtvrtý rok za sebou. No a teď jsem tam objel díru v obraně, opravdu Messi toho využil a podívejte se, jak krásně dává gól. No tak to se špatně brání tady to. Opravdu musím hrát ze zabezpečení obrany. Já to zkusím teď sám. Tak co, dostanu se k bráně? Ne, nakopl jsem obránce jenom. Alba. Přenechává Jmerovi, tam vrací Albovi. Suárez, Busquets. Alves tam zkouší založit útok Barcelony a Barcelona to jde opravdu pomalu, ale hezky kombinuje. Rakitič, Alves, zpátky, nikam se nehrne. Zase přidávka vzduchem, opravdu mám pocit, že přidávky vzduchem Počí až tolik nedělal. A teď jsme viděli dvě a hezký přesný. To je další asi zlepšení. Alba snad teď hraje s míčem, ale Bale na něj doráží, ale Alba na to hraje na jistotu. Opravdu je vidět, že Počítač nikam nespěchá. Rakitič, Alves. Vrací Rakitičovi, no. Messi. Dává Rakitičovi, ale už jsme udičemi. Kroos. A tam Kroos dává Ronaldo. A nepřesně jsem přihrál, takže se bude vzal míč soupeři a pozor na Suáreze. Tam je Messi. Au, toho jsem neuhlídal. Messi opět do míče. Stáme si, Iniesta, Messi hezky našel Rakitiče a teď výtečně namáš. Tak teď opravdu na tuhle střední obtížnost opravdu Počítač kombinuje moc krásně. Barcelona to hezky se hrála teď. A já se nějak moc nechytám, musím si říct. Rakitič stále zdrží míč mezi třema hráčema. Hezky zase přidávka vzduchem na Neymara. Neymar to zkouší a to odražený míč přes, myslím, mýho hráče a je to 2-0. Takže Barcelona opravdu vzala El Clasico do svých rukou a zase tam byla ta přidávka hezky vzduchem a to se odrazilo od jednoho z mých hráčů. Tady to bych brankářovi nevyčítal. Podívejte se, odzad. Jedno z mých obránců asi. No a prohráme 2-0. Tak já udělám teď střih, ať tohle video stihneme vízesí. Už je 80. nebo 90. minuta, stále 2-0 a tady se mi podařilo alespoň snížit. Bale se dostal takhle do šance, trefil Jarmantyho a ten nakonec alespoň šestý úspěch pro Real Madrid. Já jsem se druhý poločase trošinku rozehrál víc, už přece jenom jsem zkoušel víc kombinovat. A teď trošinku se štěstím jsme překonali obranu Barcelony a alespoň tedy jsme dali takovej uklidňující nebo gól utěchy. Na výsledku tohle samozřejmě nic nezměnilo, rozhodčí zapískal, no a byl tedy konec utkání a Barcelona tedy vyhrála 2-1, asi že slouženě. Nicméně byl to jenom demo zápas. Dostal se těším na FIFA 16, opravdu z tohle zápasu tedy, co si odnáším, vylepšená obrana, vylepšená inteligence Počítače, přihrávky vzduchem opravdu tak často nedával. Zdá se mi, že trošinku realističnější pohyby během hry. Nevím, jak se vám to zdálo vám z těch videí na YouTube. Mně se zdá trošinku ten pohyb plynulejší, takovej živější. Prostřihy bych řekl, že jsou zhruba stejný, na stejné úrovni. Tam si myslím, že ten pro Evolution Soccer opravdu má navrch. A líbí se mi, že po každém zápase teď si můžete dát sestřih nejlepších momentů. A to si myslím, že by mohlo být dobrý třeba, kdybych dělal tu BE pro sérii s Pavlem Nedvědem, že bych to nemusel prasně stříhat ručně a že mi to takhle Počítač sám vybere. Tady vidíte, že krásně jsem to odehrál. Byla tam i žlutá karta, to jsme viděli už pro jednoho z hráčů Barcelony. A tady je ten můj nepovedený volný příkop. No a to je docela dobrá funkce tady, to, že vám to udělá takový sestřih automaticky. Uvidím, nejsem si jistý, podle mě ve FIFA 15 to nebylo takhle udělaný jednoduše, to udělal automaticky. Mohli se samozřejmě přehrát všechny situace, ale že by vám to udělal takový automatický sestřih včetně muziky, to je hodně dobrá věc a já to asi určitě v té třeba BO Pro sérii využiju. Protože mi to ušetří hodně práce a pro vás to bude efektivnější, protože ty prostřihy přece jenom jsou zajímavější. Tady byl ten kuriózní druhý gol, viděli jste od těch zad, jak se to odrazilo. To bylo hodně vtipný. No a teď by tam mohlo být. Jo, tady to jsem měl šanci já. 2-0, 2-1 brankáře a podívejte se. Nejdřív do brankáře, pak o tyč jsem to takhle hezky trefil. Takže to jsem spálil jednu šanci, tadyhle byla střela, která zase šla jenom do brankáře Barcelony, takže z toho nic nebylo. No a co bylo tady to? Ne, tady další střela. Měl jsem opravdu v druhém poločase těch šancí docela dost, ale bohužel nakonec až v té 90. minutě jsem se dokázal prosadit. A tohle byla ta situace, se odrazilo od zad jednoho z hráčů, no a nakonec tedy alespoň gól útěchy padl. Tady vidíme pod trenýrky nějakýmu hráčovi. No a pojďme se podívat, co dál tedy demo FIFA 16 nabízí. Samozřejmě bych chtěl jaký zmínit barvy a celkově vizuální pojetí FIFA a těch menu. Mně se to docela líbí, je to jednoduchý, je to přímý, nehraje se to žádný kudrlink. Jestli si vzpomínáte třeba na právě tu hru FIFA World Cup 2014, já ji občas tady natáčím, když dělám přáteláky mezinárodní, tak tam jsou ty menu šíleně barevný, šíleně ornamentální a skoro se o tom ztrácí ta informace. Tak tady to je naopak strohý, jednoduchý, hezký, přehledný barvy. Takže tady máte novinky, no touch dribbling, jakýsi kličky bez dotyku s míčem, to musím vyzkoušet někdy. To jsem ještě zkoušel, klinické zakončení, ano, přesné zakončení. Ano, obrana vylepšená, o tom jsme mluvili, tady máte i provodnější popis, co to všechno obnáší. Já poznám jenom to, že opravdu ta inteligence umělá je daleko lepší. Bude tam lepší tréninkový mod ve FIFA 16, bude to jak v modu kariéry třeba, takže to bude hodně dobrý, že konečně si budete muset moc vyzkoušet i triky s míčem, trošku v klidu a nebudete muset to zkoušet v ostrých zápasech. Takže to bude asi něco podobného, jako je teď NHL 16, na to se docela těším. Tak a samozřejmě ženských národní tým, nebo 12 ženských národních týmů. To si ukážeme za chvilku, já vám ukážu alespoň kousek zápasu, když jsem hrál za ženský. Je to taková trošku kontroverzní novinka, já samozřejmě proti tomu nic nemám. Ženský fotbal se dá asi sledovat, na rozdíl od ženského hokeje, to je už taková trošinku komediální záležitost, ale samozřejmě není to nic, co by asi většina fandů FIFA chtěla vidět, ty by chtěli přidat. Takže já bych nejradši uvítal třeba českou fotbalovou ligu, ta se bohužel konat opět nebude v FIFA 16, takže, ale pojďme se na to podívat. Bude následovat tedy zápas mezi reprezentací USA a reprezentací Německa. A vidíte, to je hodně tady to dobrý, tréninkový mod na obranu, já se teda vůbec nechytám, já hraju za ty dvě ženský bílým dresu uprostřed a běháme tam jak králíci. Ale to je hodně dobrý tady ten trénink. Když je to takový trošku zoufalý, ale hustý, ne, fakt, já to nechám pak ten míč chytit. No asi. Ne, to nejde. Tak konec, já jdu do zápasu. Tak hrajeme na Centerlink Field, to je v Americe nejspíš. Mezi výběrem domácích Spojených států a Německa. Fotbalistky vůbec neznám, takže se podíváme, který hvězdy tady budou hrát. No a pojďme se podívat na to, jak to vypadá. Nevím, jestli samozřejmě modely hráčů budou trošku jiný. No a uvidíme, jak si s tím tvůrci EA Sports poprali. Takže pojďme se na to podívat, tak už tady nastupuje výběr reprezentací. Time for the national anthems. On view for us today, and an exceptional goalkeeper from the women's game. It is, of course, Hope Solo. Yeah, she's pretty much done it all up there with the very best female goalkeepers in the world. And pojďme tedy do zápasu. Já jsem zkoušel, jestli v tom demu nejde postavit ženský tým proti mužskému, že by to byla taková trošku legrace, ale nejde to tam udělat. Uvidíme, jestli to bude ve FIFA 16 udělat. No a pojďme do toho, takže já hraju za Spojené státy a zkusím tedy, já to ani nebudu komentovat, protože ty jména vůbec neznám a spíš jde o to asi podívat se, jak to vypadá. Je vidět už na první pohled takhle, byť ta kamera je stejná jako v tom prvním videu, tak ty hráčky jsou drobnější samozřejmě. Jsou tam jiný fyzické předpoklady než u mužského fotbalu. Připadá mi, že jsou trošinku hbitější, ale nevím, možná je to jenom optický klam. Je tady první rohový kop, tak uvidíme, co se stane. No a brankářka Solo hned si zasolovala, zachytala. No a vidíte sami, že je tam příliš rozdílů mezi tím klasickým FIFA fotbalem s chlapama není. Že prostě je to spíš o tom, prostě je třeba přiblížit tuhle hru dívčímu publiku. A já vím, že třeba tenhle kanál sleduje zhruba 10% z těch, co sledují, jsou ženy, dívky. Tak třeba je tahle hra může zaujmout, že se můžou opravdu zahrát konečně taky za něžnější pohlaví a utkat se o nějaký turnaj. No ale abych tady neplácal jenom do větru a neříkal můj názor, já se zeptám jedný holky, co říká na fotbalistky ve FIFA 16. Tak co si o to myslíš? Musím říct, že vidím ženský fotbal takhle poprvé v životě a je to docela zajímavý, líbí se mi to, ale stejně preferuji radši tu mužskou verzi. A kvůli tomu, jak vypadají, nebo kvůli tomu, jak hrajou? Obojí. Já si to myslel. Tak díky za rozhovor. No a jak vidíte, tenhle mod vypadá skoro stejně jako ostatní mody. Jenom to, že jsou tam ženský místo chlapů, nedělal bych z toho žádný velký humbuk. Přece jenom nevím, proč to EA Sports tolik prezentuje jako jednu z nejvýraznějších změn ve FIFA 16. Je to rozhodně plus, ale není to nic, co by tuhle hru dělalo výrazně lepší. Spíš si myslím, že to může otevřít dveře k téhle hře některým novým fanouškům. Takže to je tady ukázka z ženského módu ve FIFA 16 demo. Já si myslím, že to je asi všechno, co jsem vám mohl ukázat. Ještě vám teda musím ukázat perfektní vlastňák, který se mi podařil. Podívejte se, vyhazoval jsem a takhle od jedné své spoluhráčky jsem dostal vlastní gól. A tímhle symbolickým gólem bych tedy ukončil tohleto video a budu se s vámi těšit u dalšího fotbalu i hokeje na mém YouTube kanálu Lukebunda.cz. Díky moc, mějte se a čau.